písni něco zní. Vstávať, ešte raz dobré ráno Ivetke Bartošovej. Vítaj medzi nami. Usmiatá, spokojná. Áno. Šťastná. Šťastná. Áno, môžeš naozaj prehlásiť teraz pred všetkými, že som šťastná. Áno, som naozaj, naozaj šťastná. Dúfam, že to vydrží. Veríme, že to vydrží. Áno, ja vedím, môže za to zmena tvojho stavu zo slobodnej na vydatú? Áno, tak som jednou rozvedená, to víme všichni. Áno. Tak som po druhé vydatá. A vlastně to přišlo tak nějak s rozumem, protože už nejsme nejmladší s manželem, takže se známe, nebo znali jsme se 15 let a byli jsme přáteli. Vykali jsme si, byli jsme dlouholetí přátelé, on vlastně tím, že má bezpečnostní agenturu, tak mi hlídal můj dům. A takže my jsme se vlastně znali, vídali jsme se čas od času. Kdy jsi přeskočila ta iskra? Přinesl růži, ale byl ženatý. A já jsem říkala, no ženatého ani náhodou prostě. Takže stále, ano pane Richtář, ano pane Richtář, tak jsme tak jako vždycky na čajíčku jenom. Jsem mu pohostila čajem a zase nashledanou a děkuju za to, že mi hlídáte dům a bydlení. No a vlastně potom přeskočila další iskra a tam už jako došlo k tomu, že se rozhodl, že změní. Už se to změnilo. Svůj stav z ženatého na rozvedený a pak jsme teda došli k tomu, že možnosti. My jsme to dva roky plánovali v podstatě, že bychom spolu chtěli žít. No. Musíme povedat, že pan Richtář nemohl být v této chvíli na linke manžel. On se vám velmi omlouvá, protože tím, že má tuhletu agenturu bezpečnostní, tak musí vlastně být neustále na pultu a pracovat. V noci ještě jsme si volali, že vyjížděl na nějaký objekt, na nějaký poplachy. Tak to můžeme zkontrolovat, jako to dopadlo na tom objektě. Krásně. Dobré ráno želáme. Dobré ráno i vám, vaši televizi. Takže dobré ráno, miláčku. A především krásné ženě. A vaša manželka vzpomenula, že je nekonečně šťastná. To štěstí je na vaší straně? Určitě, to je strašně šťastný, protože mám nádhernou ženu a úžasnou manželku, která prostě splní všechno, co od života očekává. V každém případě žít s Ivetou Bartošovou, to znamená žiť aj s množstvom novinárov, takých tých nepozvaných hostí, fanúšikov. Ste aj na toto pripravení, že to súkromie, aj keď máte prax v ochrane a v strážení, predsa len bude vždy tak trošku narušené? Ne, ja už som sa tým naučil žiť, takže samozrejme tí novináři, tí fotografi nejakým spôsobom berú, že dělají svou práci. A už jsem se snažil s nima i vycházet tak, aby prostě pokud nám trošku zasahují víc do toho života, než je zdrávo, tak třeba požádám, aby prostě byli velmi přísní a korektní. No tak veríme, že vaša profesia sa vám zíde, pretože kdekoľvek sa Ivetka objaví, tak spústa fanúšikov, veľa fanúšikov príde. No tak povedal, prímový rytíř, ochránce. Tak, veľmi pekne si to povedala. A skúsme, pán Richtář, veľká vďaka, že sme mohli sa spojiť s vami týmto spôsobom. A vráťme sa k tej svadbe, pretože bola dlho plánovaná, 2 roky je dostatočne dlhá doba. A napriek tomu, keď ťa niesol pred toho oltára, tak to boli tenisky, čo si mala na nohách. My jsme se snažili utéct před paparazzi a fotografii zadem, prostě kolem našeho rybníka, zahradou. Mm-hmm. Takže já jsem si musela obout vlastně tenisky, protože v těch lodičkách no bych neutekla. Mm-hmm. Takže vlastně jsem běžela, tak jsem si držela šaty a utíkali jsme před novináři. Podařilo se nám to schovat, teda utajit. Mm-hmm. Ale bohužel nás čekali potom před radnicí všichni. My jsme to dokonce o té svatbě jsme to řekli rodinám, ale neřekli jsme kdy, neřekli jsme termín, kdy bude svatba. Nikdo nevěděli to, nevěděl. Ani naši synové, ani maminky, ani nikdo prostě to nevěděl z rodiny, ale paparazzi bohužel se to nějakým způsobem dozvěděli nakonec, takže tam byli úplně všichni. Tam bylo na náměstí, bylo shromáždění. Takže jsme nakonec po vlastně tom obřadu, byli jsme schovaný, vlastně oddal nás pan starosta, který je můj dlouholetý kamarád a velmi úžasný člověk, tak jsme s našimi svědky vlastně ten obřad dělali úplně malinkatý, prostě jenom v 5 lidech. A takže bylo to velmi příjemné, takové rodinné prostředí vlastně na radnici a nakonec jsme teda museli vyjít ven. No. A já jsem si zpátky obula ty tenisky, jasné. Protože jsem říkala, to je dobře.